fungující bar a herna v Hradci Králové Třebeši stojí na strategickém místě uprostřed bytové zástavby, občanského vybavení, v blízkosti školy, školky, sportovního stadionu, ale i v blízkosti přírody s možností krásných procházek. Dobrý den, jmenuji se Zita Švandová a dnes vás pozvu na prohlídku komerční nemovitosti v Hradci Králové v Třebeši. A budu mít pro vás i jednu takovou velice zajímavou informaci. Ale nebudeme předbíhat a půjdeme se podívat na to, k čemu slouží tato nemovitost v současné době. V ulici Milady Horákové se nachází fungující bar a herna. Jedná se o přízemní stavbu s plochou střechou o zastavěné ploše 360 metrů čtverečních. Interiér je uspůsoben současnému způsobu využití. Bar s 55 míst k sezení. Herna, kde se provozují herní automaty Sinotu. Za hernou a barem je veškeré potřebné zázemí, včetně sociálek, kanceláří, skladů a kotelny, která prošla v roce 2017 rekonstrukcí. A teď přijde ta nejzajímavější informace. K objektu totiž patří ještě 756 metrů čtverečních okolního pozemku a celá tato nemovitost se nachází v území, které je z hlediska územního plánu vedeno jako plochy městské a obvodního centra. Pokud vám tento pojem nic neříká, tak ráda vysvětlím. Jedním z mnoha přípustných využití jsou i stavby pro bydlení. Ano, slyšíte dobře. A vzhledem k tomu, že můžete na vlastním pozemku zřídit i parkování pro obyvatele bytů, nic tomuto záměru nemůže zabránit. Tak co na to říkáte? Neváhejte ani minutu, ať tuto výjimečnou příležitost nepropásnete.